Janku! No? No ale to už skončí brzo. Ne, on to probíhá, on to jako uběhá, jako vypálí. Můžu testovat, to zkusí se kumplit. To bude mamut testovat teď. Mamut! Vy musíš testovat kořál. Dobře. Tak tady můžeme. Pane monsignore. Květec bude? My musíme. Tady musíme. Tady je to povinné. Pětka je nejtěžší, to jsou nejtěžší otázky. Tak pane Bena, kde je na Markovém děrnem? Čemu se říká na Markovém? Na Markovém. To hajku, jak se jde? Jedna. Komu se v děrnem říká čučak? Kdo to je čučak? Přezdívka. Čučak. To jsem slyšel, já nevím, kdo to je. Neví. No, nevěsta. Je tady nevěsta. Pavel. No tak to je za 5, panové. Co jsou to poslezský erdeple? Co to je erdeple? Kobzole, za 1. A kdy bylo v děrnem založeno, to je družstevník děrne? 56, 66 nebo 76? To je děrné. 66, výborně. Jedna. Takže máme tam jednu bombu. Jeňo, píš pan Miloš Zeman, gratulujeme. Miloš Bena. Máte jenom jednu 5, to je dobré, pane. Číslo baráku? 64, tak. My velmi děkujeme a blahopřejeme. Je platné po celém světě, jo? Děkuju, Sici. Taky, naschle.